Příjemný dobrý deň, tak vítam vás diváci aj televízie ráje televízia Bratislava. Minule sme sa rozprávali na tému cez mrežek MMA s Alexandrom Cvernom, kde máme zase teda prvý diel a dozvedeli sme sa teda ten úvod a zaujímavé informácie, v ktorých budeme pokračovať. Ja ho vítam teda u nás v štúdiu. Ahoj, ale vítaj. tak dúfam, nám ešte teda prezradíš niečo ďalej. Bo prozradím vám pre všechno, co sa zeptáš. Dobre, tak Povedali sme si teda možno, že ako si sa tam dostal ako prebiehali tie začiatky. Ty takto vyzeráš jako človek, ktorý v podstate má respekt. Vonku je to tak? Či to mm. len vyzerá. Ah. Ah. Má rešpekt. <laughs> Dá sa vybudovať aj v tom vezení potom postupom času. Mal si ho tam možnosť s těmi spoluvezňami jako to bolo. Sáno přesně tak. V tom vězení prostě ten respekt je strašně důležitý. Ako si ho tam získal? Čím? A. Musel si aj někdy možnost vidět, alebo ukázat takto i silovou stránkou, že jednoducho no. já jsem tu někdo, alebo čím to bylo? Inteligencí to asi to řekla, nebylo. Ano, co přesně jsi to řekla, já jsem někdo a já jsem teď tady a vy mě budete poslouchat. Takhle, takhle přesně mi to řekla, <coughs> je, jsem tam byl u psychologa, jo, a ta psycholožka mi řekla, že mám v sobě zabudovanou dominanci, že jsem dominantní a že mám v sobě zabudovanou tu, autoritu. autoritu. tak. Čo ti tam najviac možno chýbalo, keby si mal povedať? rodina, to je jasné. Jinak. Inak. Ako pocitovo. A možno tak z toho bežného, dennodenného života, čo by si to povedal? Boli to nějaké také hmotné věci, které tam člověk nevníma? Alebo tak. aj možno, no jasné, že nie sloboda, že môže jít kam nějaký ale nejaký režim, ktorý musel si dodržiavať, neviem, ako si zvyknutý v osobnom životě, že robím vtedy to, sami chce, alebo ako to bolo. Přesně jak říkáš, já jsem se musel naučit žít v kriminále a musel jsem přijmout pravidla, které jsou tam. Jo, určitě mi chybělo jo, ráno stát, jít si na kávu, jo, jít tamhle za kámošem, pokecat, jít do práce, jo, udělat ten běžný den. Jo. Jít si jsem tam zatrénoval, já jsem dřív hodně cvičil jo, a chodil jsem prostě kam jsem chtěl. Mm, vidíš, jako to chodí s takou, jako káva si spomenul teraz pro někoho, také je tak on to bežno jako je to tam, musíš si ji zasloužit, alebo musí tu donést rodina, nebo mať na ňu nějaký nárok, ako to tam chodí s takýmito vecami komoditami doslova, alebo cigarety někdo, keď fajčí. Tak je v tom kriminále, prostě tam prostě, jak říkáš, tam je prostě uzavřená komunita a prostě tam se kšeftuje jako kriminál je jedna veľká... jeden velký biznis. Jo, tam prostě seženete úplně všechno. Snažil si se tam robit biznis vonku, věme, že ho vieš, robil, jsi si tam teda. Ano, ano. Tak možná i proto si to mal, nepovím, že lehší, ale možná, že, že, si mal tu autoritu, lebo v podstatě si tam teda byl někdo a išel si na to možná i cestě to uličky. Tak by som já to... Já jsem, já jsem tam, když to řeknu takhle, kdybych neměl rodinu, tak dokážu tam žít i 20 let. Aha. Ty, to, to mě překvapilo. No. protože já jsem v base jsem mohl dělat, co jsem chtěl. Uh -huh. Že si tam mal už také postavení ano, je tam v base je úplně všechno. Jsou tam hotové peníze dostanete, který si umíte. Jo, máte telefon, máte maso, jo, máte úplně všechno, máte cigarety, máte sušenky, máte úplně všechno. Akorát, co nemáte tu svobodu. Jinak máte všechno. To jsem se šla ptát, jestli mal teda vůbec nic obmedzené, alebo co si mal zakázané a co dovolen teda vyzerá, že jsi tam mal absolutně všechno. Bo některý například, povím, listy, alebo taká pošta mi napadla, že někdo to má cenzurované, někdo dokonce zakázané, takže nemal si nic ani zakázané. Ne, ne, ani ne, ale jak cenzura tam. jako pošty je mm -hmm. určitě to, oni jako poštu dostanete, dostane ji vychovatel a ten ji rozbaluje, čte to, jestli tam nejsou nějaký třeba na únik a jako to jako mm -hmm. bez spomínal si tu rodinu to bolo jasné že to čo ti najviac chýbalo bolo to práve aj to jediné čo ťa tam držalo dá sa při zmysloch, že to bola ta motivácia čo ťa tam hnala vpřed, že kvôli tomu čo bys tam chcel to prežiť Áno jako rodina je to, když ji člověk nemá, tak mu nic nechybí. V tom, v krmi, v tom kriminálu mu nic nechybí. Prostě dostane najít, dostane vyspat, jednou za týden se vykoupe, jo, volí se, udělá sčíták a zase si jde na kulturku, mm -hmm. kouká celý den na televizi. Jo, tak. Ještě mi napadlo, když jsme přijeli že nic nechybí, tak mezi ty teda fyziologické potřeby patří teda i sex. A poradit, se tam možnost s nějakým násilím, nebo jako to tam bylo řešeno, měl si možná ženu dovolenou vidět svoju blížší jako cez plexy plexi Mal si nejako v návštevi teda povolené, keď zakázané nevím, jestli si nemal nič, další, či povolené? Jak říkám prostě, já jsem si, tam musíte mít určitou diferenci, jo? ty pochvaly si děláte proto, abyste tu diferenci získal. Já jsem ji nedokázal udělat z jednoho důvodu, že teď jsem byl dlouhodobě třeba dva měsíce na jednom oddíle a už jsem začal převyšovat něco toho baráku, jak to tam je, ten to tam vládne, ten to řídí, ten se radí s vychovatelem a já to začal převyšovat, tak on se poradil s vychovatelem a ten mě musel dát i nám. Jo, takže mě přeházeli takhle do všech do všech těch pavilonů a já jsem si to nestačil uděl. A proto jsem nezískal intimní styk s manželkou. Aha, čiže to jsem nedělal. Čiže ono je to vlastně podmínka, že například zasloužit. za ty pochvaly ty můžeš mít něco navíc, nějaký bonus. Ano. Aha, tak proto si to vral, že to tak jako by důležité. Olutoval si ten svůj čin, myslím to tak, že keby si se mohl pozřet zpět, že už by si to neurobil, aby si se tam dostal, alebo by si reagoval rovnako vlastně jako před tými pár rokmi. Hlejte, já to řeknu takhle, já bych reagoval pořád stejně, protože ty lidi tady venku jo, si myslí, že si s každým můžou točit dokola, jak on potřebuje a takhle to prostě nefunguje. Když budou pravidla, které se dodržují, jako se dodržují v base, tak ty lidi by se určitě změnili. Doporučoval bych těm, kteří si z těch lidí dělají, hej nebo počkej, vzít je a dát je tam a vzít jim tu svobodu, aby si uvědomili, co je svoboda. Mm -hmm, Myslíš, že by změnila dá pro každého, že není macher, který by povedal, že jeho se to nějak výsostně teda nedotkne, že hovorí se, že basa změní každého. Ano, ano, protože ono basa je, jak se říká, basa a basa. Mm -hmm. Jo, protože máte basu, kde se může chodit ven, jo, ale všude je šikana. Všude v každé ba, base je šíchaná prostě. Ať jsem takovýhle nebo takovýhle, pořád si takhle malej, jo, a pořád si nikdo tam. Jo, ať si vybuduješ cokoliv, pořád si jenom číslo a pořád si nikdo. Tam mm -hmm. prostě nejsi člověk, prostě tam si prostě číslo. V čom to změnilo možná těba? V bol jiný Alexander Cvěrna, na teda vyšel potom a ako když si šel tam? Tak začal jsem si víc vážit ty svobody a teď mám větší respekt před tím jít něco udělat špatně. Mm -hmm. jo, když jdu někam a vím, že se něco děje, radši se ji otočím a odejdu. Vím, že bych to dokázal vyřídit, ale mm -hmm. si vzpomenu na to, co se dílo ve a už to nechci. Čiže jsi se ponaučil z toho, ano, to, určitě, je na tom, to, to je na tomto úžasné. Považuješ to možná za to nejhorší, co se těbě v životě stalo? E, ale... Že mě zbavili svobody, mm -hmm. že mě zbavili mý rodiny. Mm -hmm. jo, a když jsem mě pustili, tak jsem potkal pana souce. A šel proti mě a pan Soudce mě viděl, alexe. Jo, a já říkám, pane Soudce, teď mi řekněte, teď je to tady o ničem. Prostě mě zavřel. A mi řekne, pane Cverna, já musel, neřešte to. Tak když vám takhle krásně odpoví, jo, tak se nad tím zamyslíte a řeknete si, proč musel. Jo, co to je tady? Jo, tak už jsem byl tak zaražený, tak zmražený, že prostě jsem se už nedokázal ptát dál. No, Když řekne, to... že musel, tak prostě konec. To je verím, čiže by som nevedela už to. Nevedel. A keď si nechcel mu vypálit znova, tak ne, si radši no To už, to už som si tak srovnal v tých hlavě, že viem. bych už neublížil nikomu prostě. Keď si vyšel von, aké to bolo sa socializovať? Bolo ľahké sa vrátiť do toho režimu, čo si mal kedysi zabehnutý, ale po tých troch rokoch teda? Aké to bolo? <laughs> Bo ono sa sviež, ale neviem, no, je to přece jen, že vypadneš z nejakého toho harmonogramu. Myslím si, že to není je těžké. No, ono to není jednoduché, jako vracet se do stejného režimu, který prostě jste opustil. Jo, to se rozkoukáváte, říkáte takhle, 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 chcete něco usměrnit, prostě my jsme s manželkou na tom nebyli zase už tak dobře, jako jsme byli předtím, jo, protože manželka potřebovala žít, takže prostě peníze jsou kulatý, když se, nevý, když se nevydělávají, jo, takže jsme byli na mizině, jo, a teď jsem přemýšlel takhle, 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 tak jsem začal dělat vyhazovače, jo, kde jsem dělal asi půl roku, jo, pak jsem se na to vyprl, protože tam bylo to strašně riziko, tam bych se hned vrátil Že by to, zpátky. By to bylo býtky, jo, tak, hned bytky, alebo tak? Jo, hned bych se vrátil uh -huh. zpátky, protože majitel mě chtěl u dveří, jo, a tam chodili sami, Arabové a tyhle, a ty, abych je tam nepouštěl, mm -hmm. jo, to chtěl jenom po mně, jo, a já říkám, ty, a jsem tam vydržel půl roku a zbavil jsem se toho, už od té doby to nedělám. Mm -hmm. Takže jsem začal podnikat, seznámil se s kamarádem, dělali jsme stavby, jo, fasády a tohle, tak nějak mi to prostě, a nějak jsem nějaký pár korun vydělal. koupil jsem si zase nějaký, nějakou firmu a začal jsem podnikat znovu na tom, co jsem mm -hmm. dělal předtím. A ako sa to prelínalo s tým naším MMA? Teda napríklad robil si ho pred vezením, alebo po, začal si až keď si vyšel? Vlastně v tom roku to bylo, aby sme sa vedeli do toho, keď si teda vyšel z vezenia? Já ja jsem z se mě zavřeli ve 2.9, ve 2.12 jsem byl zase venku. A 2015 se mi zdá, že si začal ano, s MMA. ano. ano, ano. Če to bylo potom. Ano, ještě dva roky. Po té basi jsem ještě nějak ještě bloudil, musel jsem se postarat o rodinu, protože mm -hmm. rodina je především na prvním místě, tak jsem se musel o ně starat, aby měli co do školy, děti a tohle, tamhle, to musel mm -hmm. jsem se zase postarat. A ve 2.15 jsem si s kamarádem udělal školu, kde jsme trénovali Thai box. Mm -hmm. jo, takže já jsem stand up, jo, takže jsme trénovali Thai box a mě to nějak už nenaplňovalo. Tak říkám, ty budeš trénovat tohle a já zkusím to MMA. Aha, to čiže, to čiže z té školy bol ten prvotný nápad. Ano, v uh -huh, Ale mal si teda jako športom blízko od jak živá, že uh -huh. možno si vnímal toto ano. MMA, povedzme, že ty si 2015 začal, ale vedel jsem, že někde nějaký Atila vyhrál, Bellator, nějaké UFC, alebo M1 Global, mal si jakože takýto shine. Ne. To. Nemal? Ne, vůbec. Vůbec jsem jako nic takového nevěděl, protože jsem tam jsem koukal na MMA, jo, a přišlo mi to takový, že jsou po sobě válej a takový, jako, že to je jako... Znávštěvňování, no dobře nic, jo, ale potom, když jsem se podíval do toho MMA dovnitř, jo, tak mě to začalo zajímat. Uh -huh. No a potom teda, jako to pokračovalo dále. vy jste teda len, dá se podívat, si začal trénovat to MMA a on teda stále robil ten box, tak alebo no, tak. Tak, tak no a potom kde došlo k tomu mému nápadu, že já bych chtěl jít do té klídky jako šampiona nebo bojnochu vítězí, a vyhrávat, nebo sem ta tam to k tomu no, Tak to patří k tomu sportu. Já už jsem to potom začal vnímat o MMA, tak jsem se sebral a to bylo právě, že jsem se tam zeznámil s mým trenérem tady na Slovensku, s Iliou Skondričem. tak jsem odjel do Znojma, mm -hmm. jo, kde on byl s... teď bude zápasit o pás na primu tak jsme tam byli a tam jsme se snámili a tam jsem začal jako vnímat víc to MMA. Uhum. A někdo by povedal, možná nechcem říct, že neskoro, ale že preč, alebo nikdy není ale že si se teda k tomu dostal neskůr. Mrzí tam možno, že si to nezačal skôr? Ale to tak eh, dřív, nedřív. Mně mě bylo 33, když jsem šel do basy. Jo, pak jsem začal něco dělat, fungovat, začali jsme něco dělat. Jo, a kdybych o tom věděl jako víc dřív, tak bych to asi dělal. Ale jsem rád za to, co jsem jako ve 40 jako zkusil a udělal. To idem povedať k tomu veku, že v podstate ty mávaš aj tých superov mladších, že je to obdivuhodné, že vlastne takýto, neviem si predstaviť, že by sa niektorí takto hádzali o steny alebo šmiarili, že jako v tom najlepšom zmysle, že teda akože takéto psie kusy tam ešte stvárať. Dokud si vieš možno predstaviť alebo či uvažuješ, že by si ešte reálne takto teda zápasil jako dlouho? Hlejte, já to říkám každý rok, jako to je poslední, to je poslední, jako to říká každý. Je to závislost, poslední posledná kerka, posledná. Ano, přesně, přesně to závislost. Ano, tak, poslední, já říkám, tenhle rok bude poslední, já říkám to už skoro, teď je to pátý rok, co to dělám, jo, takže mám za sebou, myslím si, že do z kvalitní soupeře, jo, nikdy jsem nikoho nepocenil a vždycky jsem jsem chtěl, aby ten soupeř ke mně se choval stejně jako jak k němu pokorně. Uh -huh. A ty si taktiež superou mával nielen z Slovenska Česká, ale väčšinou ti berávajú, alebo mal si Poliakov, Srbov. No, no. Vlastne, ty si si ich vybral, bo je tam lepší dopyt, alebo ti vyhovujú viac, alebo ti hľadajú. Prečo práve možnost zo zahraničia do týchto scén? Lebo vás je tu možná asi menej, já mám pocit této ťažkej váhy takto. Pravda, že je to tým? Ale to ja mám pocit takové, že mě jedno, koho mi dají. Nevyberáš jo, aj. si, ale pro nás jako pro tu komunitu, protože Česko, Slovensko, to je jedna země, jo, a ty by si měli pomáhat a ukazovat ve světě, kolik jako toho dokážou i tady. Jo. A jak já mám i trénovat u nás v Čechách s těžkou váhou, když jich tam moc není, a když já s ním budu soupeřit, jo, tak kam budu chodit trénovat? Mm -hmm. Takhle by to nemělo fungovat. Že ti to přijde také hloupé, ano, že keď když jsme stáli to, že aby si sa byl so svojimi v úvodzovkách, jako by s bratom, tak můžem tak, pôrť. tak, tak, tak. Přesně, když se bavíme o těch kilogramů, ty jsi teda těžká váha, ano. je to vlastně od těch 93 do 120 kg, kolik ty teda vážíš? Já ja teď mám nějakých 132. Wow, tak vlastně nerozmýšlel jsi někdy možná do té nižší váhy, že by si sa možno fyzicky cítil lepší, nebo možná i těch super by tam bylo <laughs> viac zvučnější a ty mola. Mě lákalo já. tě to nějak? Ano, protože já bych asi vypadal hrozně, kdybych měl 90 kg. Hej, a už si mm. někdy, no ně, někdy jsi určitě měl, jako si mm, rád to, to, rád to, to ale tak, jsi či mysl... si mě, ani zházovat? Ne, mě, ne, ne, ne. ne, já ne lákalo? Já jako schazu třeba do těch 120, jo, ale jednou jsem měl, když jsem byl nemocný, tak jsem měl 103 kilo a to bylo strašně. Či by si to vlastně nedával, já jsem právě ne. Že myslela, že fyzicky by ti bylo lepšie, ale nebylo, teda ty nebylo, takto. Nebylo, nebylo. Já už jsem se narodila, mě jsem 5 kg 50. 5 kg 50. Mm. No. No, tak, tak... předurčený k té těžké váhy. A vůbec by si, vidíš, cvičil, tam si se mohl věnovat napríklad i takýmto silovým, jako to tam bylo s těmi činkami. Že... Tak v base. Base mi to hrozně bavilo. Hej, čím jsi mm. tam teda ten čas? No ten cvičením právě. Já jsem tam chodil do práce, já jsem tam dělal skladníka, uh -huh. jako můžu říct, že jsem dělal nejvyšší možnou práci a nejvíc uznávanou, uh -huh. tedy v té base. Já jsem tam byl i švadlena. Uh -huh. jo, já jsem tam třeba těm vej, velikým šarž, šaržinci provázky, co mě nosili, uh -huh. Jo, tak jsem jim tam šel košile a takovýhle, jo, takže oni mě tam uznávali. Já jsem uměl všechno to, co mi dali. Však nám mal povedz ty, teda teda, že když podnikáš, že možno něco vyšiváš, to si nepovedal, si povedal len, že se tam venuješ. <laughs> umím to, <laughs> umím to, no. <laughs> sám se k tomu divím, jako, že co všechno umím, jo, ale jako umím to, umím to, uh -huh. jako, oni si mě jako třeba, eh, přinesli třeba i z domova ty policajti, z domova věci od manželky a takhle, abych jim to opravil, jo, sešel a tohle, já jim za, zakládal džíny, upravoval jsem jim košil. třeba v pase byl nedostatek košil. Uh -huh. Jo, takže bylo hodně pro dámy a málo pro muže. Tak já jsem z toho dělal pánský košile. Wow. Ale to, tak to si byl i rád za to v podstatě, že jsi tam nějak tak... mal zaplnit ten čas, že ti Určitě. to išlo rychleji. měl Mohl jsem denně se vysprchovat, mohl jsem povídat s civilistama, protože tam byli civilisti jako zaměstnaný, jo, každý den jsem měl čisté oblečení a tohle, takže. Super. Takže super. A teď to je žena, možno ocení doma, šiješ se tam? Kde, kde no tak si, já si umím opravit svoje věci. No šikový, Já umím to a umím žehlit. A hlavně jsem tam taky žehlil. Teda to, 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 to ani nevral, to by košile, košile možno do košile, těba košile, nepovedali. Košile, košile jsem žehlil. Všechno možný, jako. Oni se sami divili, jako, že umím tolik věcí. Mm -hmm. A na veľa vecí možno tam človek aj príde tým, že je nútený, že možno by na to nikdy presne takto na slobode neprišiel, že na to přijdeš už až k tej krízovej situaci. to nějaký dopad na tvoju kariéru v tejto MMA, myslím napríklad toto vezení, že keď si vyšiel von, či si napríklad, keby si chcel vtedy zápasiť, alebo keď sa ti, alebo nejaký zápas, či, či kvůli tomu možno odpadlo, alebo či to nějaký dôsledok málo, alebo no, tak určitě, Tak určite, určite, ako tí zápasníci, si myslím ja, že mě Jo, a že by ten zápas třeba se mnou nemohli jako úspěšně dotáhnout do konce, jo, ale tak je to výzva. Některé výzvy jsem třeba odmítal, protože nechci soupeřit s někým, koho dobře znám. Jako to myslíš, že je ti blízký? Jako tuto z nášho jako národa? Jsi to mi no, ano, přesně. Uh -huh. Některým to prostě nejde, to prostě, nejde to prostě, prostě nemám ten pocit, že bych prostě mohl jít do něj na 200, na 150 uh -huh. A ty se bojíš, tak to se ptám, když jdeš do té klidky, být bojíš se? A tak každý by se měl bát. No ale já se pýtám de... na právě, že když ty si prešel tým to, či uh -huh. si ty přešel, že mám pocit, že to už pro tebe ani nemůže být taký strach jako pro někoho, kdo si například neprešel tým, čo ty. Já si nemyslím, že to je tak. Prostě strach je přirozená věc. Uh -huh. A ten, kdo říká, že ji nemá, tak mi pěkně že a kecá, ať mi to tak do očí a přitom lže. Uhum. No tak ako keď to povieš ty, ktorý naozaj má toto za sebou, tak určite, keď by to povedal niekto, kdo nemá, tak to by si myslím, že, že by klamal. Čo sa ti odohráva, keď ideš o, vlastne, do tej klietky? Máš nějaké pocity? Či už je to možno vtedy, alebo aj niekde v osobnom životě, ktoré by si pripodobnil, s možno s které ktoré si zažil vo väzení? Boli nejaké pocity tu? Uh, pocity je, tam není strach ze soupeře. Tam je strach z toho okolí, aby si neudělal chybu a tohle, respektuješ toho soupeře, jo, nechceš, nechceš zklamat lidi v okolo sebe, mm -hmm. tím to je, to je ten strach. Čiže tam je jakoby zo zlyhání, aby tak, nedošlo k tomu zlyhaní, že len taký tak, strach, tak. není z toho, že ti fyzicky někdo ublíží. Ne, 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 to není tím, že mi ublíží, on mi taky nechce ublížit, mm -hmm. on chce vyhrát, on nechce mi ublížit, on chce vyhrát. Ať je to jakkoliv, prostě já, když jsem zápasil a s Polákama, tak já mám, vždycky mám smluvu jenom na Lukáše Jo, jméno Lukáš prostě z Polska, prostě... Brzecký. No, Brzecký, tam jsem ho měl na lopatě prostě a udělal jsem pár chyb, jo, který on využil, ale prostě stačilo takhle málo a na to už se nehraje, na takhle málo už mm -hmm. se nehráje Prostě. Na že malé zaváhání a může tak, z toho být jednoduché. Jasný, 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 Bolo pekné, když jsem se tě pýtala před diskusiou, že bude otvorená, že či se můžem teda na všetko pýtať z tohto vězenského prostředí a tak, tak si bolo otvorené. a povedal si, že tam v podstatě může člověk hoci kedy skončit. Ako jsem na zažetku povedala, že to vlastně tenká tá... tá ten lat tenký medzi jednoducho tým, že sme vonku a nie sme. Bolo obdobie možno, že si nerozprával o tom takto otvoreně, že se za to hámbil, alebo si nemal nikdy problém o tom takto rozprávat? Tak to já se nemám za co stydět. Člověk si ten svůj život píše sám. Jo, to, co udělám, vždycky se to na to bude pamatovat. Mm -hmm. Jo, a vždycky si já to budu pamatovat. Tak... Zajímavé ještě právě, že to, že ja mám pocit, že väčšinou ľudia, keď takto jako ty začneš zápasit, alebo stanú se známejšími, že na nich vyťahnu tu špínu a je všetko alebo tak, ale mám pocit, že to ani nikto by u teba neriešil, že to nebolo nějaké také, že a, a je bývalý väzň, alebo tak máš pocit? Či... Ti tím baví. Ale ne, nemám pocit, vravím právě, ne, že, by to někdo řešil. Ale te, takhle, ať se to řeší nebo neřeší, to je úplně mm -hmm. jedno, jo. Oni se ty lidi jdou podívat na něco, co chtějí vidět. Půlka chce vidět, jak dostaneš, půlka chtějí vidět, jak vyhraješ. Jo, a potom, když budeš vyhrávat, tak bude tě zajímat ten jejich život. A ten můj život má nějaký, nějakou knihu, která už je napsaná, už, už je napsaná. A ten, už, to už nezměním, to už nejde vymazat. To nikdo nevymáže. A takhle to zůstane už celý život. A jak to probíraj, tím líp tak budu vědět, že jsem tady. A, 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 to je pravda, že negativní reklama, že to je reklama. Jasný. Vo vzduchu teraz vysí také meno. aby som povedala Viktor Pavlíček. Uh -huh. On nielen vysí vo vzduchu, ale leží aj tebe v žaludku ano, možno. Ano, ano. A, a čím to je? Vy ste sa už stretli na podu, ti bolo to noc válečníkom v Kladne, ano, kde ste ano. teda spolu boli, len si tam mal teda ešte podstatne dlhšiu tu bradu. To, to je. A ty jsi tam vtedy prehral. Je to preto, že by si mu chcel tú odvetu vrátiť, alebo prečo? Halite, já ja som prohral, protože to tak mělo bejť. No. Jo, Kdybych neprohrál, tak dneska nejsem tam, kde jsem. To znamená, že já to po Ano, ano tento Posunulo zápas. mě to tam, kde jsem dneska. Mm -hmm. jo, kdyby se to nestalo, tak mě to nikam neposune. Jo? Protože bez prohry není vítězství. Určitě. Jo? A tím, jak jsem prohrál, tak jsem získal trenéra na MMA. Mm -hmm. Jo, A to jsem dřív neměl. Jo? Když jsem s Pavlíčkem prohrál, tak jsem neměl trenéra žádného na to. Byl to můj druhý zápas a neměl jsem žádného trenéra, který by mě naučil nějaké věci. Uh -huh. A chcel by si s ním teda jít ještě do sube, nebo jak jsem se zeptal, že ti teda leží v žaludku, tak je to len tím, že vlastně bys se chtěl porazit, alebo proč? člověk ne, ne, ne já bych ho nechtěl porazit, já bych ho chtěl zmlátit. Aha. No a že teda je nějaký důvod, že proč je ti taky teda asi, že nepochutí? Ne, není, ne, to nemyslím si, že je Pokud, je to furt člověk, je to furt člověk, aho. svým způsobem ho mám rád uh -huh. a svým způsobem ho rád nemám, protože za to, jaké je, prostě. Aha, že ti nesedí jednoducho? Jako ne, to není tím, no, že mi nesedí, mě, mě jako Pavlíček je ukradený. Uh -huh. Jo, ale tak, jak se chová a jak se zachoval ke mně, prostě takhle to prostě být nemá, když se pohybuje v takové komunitě, jako je, jsou zápasníci a MMA fajteři. Co myslíš například, lebo mě například napadá teraz ten zápas, kdy to bylo vlastně po zápase v 11. minutě 50. sekundě, kde jsme mohli vidět, ty si teda vravil, tuším, že on po tebe hodil tu flašku raz, tak po zápase s Robertem Volsom. Ano, ano. Bol to teda, myslíš, ano, on? Ano. Hodil to po mně, trefilo mě to, ale já jsem to nevnímal, nevnímal, jako jsou určitý lidi, kteří to dělají. Jo, tady ty věci, ale od něj jsem to určitě nečekal, protože on je zápasník. Mm -hmm. Jo, tak by měl cítit pokoru ke každému soupeři a uznávat každého soupeře, který se mu postaví s očí do očí, nebo když někdo vyhraje, prostě z nějaký zápas vidí, tak by mu měl zatleskat, protože. Mm -hmm. Mu to patrí tím, že vyhrál samozřejmě. Tak, tak se sa pojďme pozrát na ten zápas trošku s tím Robertom Volsonem. Vlastně byl to zápas, který se uskutočnil na oktagon 3 ano. open air. Tam si ukončil vlastně alebo vyhrál si na té knee injury. Ano. myslíš si, že by si teda vyhrál tento zápas, aj kdyby vlastně on nebyl zraněný, lebo on hovoril, že on išel teda aj s tím, že byl zraněný do toho souboje. Mal si tu formu, že cítil si sa na to. Jednoducho myslíš, že že někdo by povedal, že si neoprávněně vyhrál, alebo bol zraněný, že či myslíš, že to tak bylo, alebo ne? Ale na to se nikdo už v historii neptá, jak hmm. jsem vyhrál. Prostě jsem vyhrál a byl jsem připravený vyhrát. Jo, Bob byl také připravený vyhrát a jestli byl zraněný, tak ten zápas se měl zrušit, ale Bob ho nechtěl zrušit, protože už jsme spolu měli mít jeden zápas Aha. a už tomu asi nechtěl dojít, aby to znova rušil. Přič to už by druhýkrát potom padlo. Ano, ano, ano. Hmm. Takže, takže jsme z toho do toho šli. Jo, jsme velký dobrý přátelé jo, a já uznávám prostě za to, jaký je člověk. Ne jako je zápasník, mm -hmm. ale jaký je člověk. A ty jsi tam byl taky strašně nahněvaný. Co to bylo? Vlastně bylo to právě ten incident, který jsme si hovorili o té flašce, nebo to bylo vlastně tím, že on vstal zraněný, nebo co tě tam tak popudilo? Či šlo obecně ty emoce už vyšly? Ale to mě popudilo to, že tam skočil André, jo, v tu chvíli, kdy kdy já jsem ještě chtěl jako na Boba, ale už jsem viděl, že to asi pokračovat nebude, mm -hmm. tak jenom jsem k tomu přiběh, jako a pohladil jsem ho po obličeji a přeskočil tam a tady to mě popudilo, jako Aha. že tam vletěl a že strčil do mě a co dělám. Ano, že bys nešel viděl, ty jsi nešel, že ty já si nešiel, se informoval, ne, Ano, uhum. já jsem viděl, že už to nebude pokračovat, protože jsem ho viděl ve tváři, co se stalo. Jasné, že by si nemlátil, když ne? někdo Určitě ne, určitě ne, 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 ne určitě bych to neudělal nikdy. A ještě v tom případě, že je to můj přítel, by ho do pusy nikdy neuhodil. Mm -hmm. Tak Takže ešte poviem tvou bilancu. Teda ty máš vlastně 12 vítězství, 3 porážky. Vieme, že väčšinou teda ukončuješ na to TKO superov a máš vlastně teda zápas poslední s Daliborem Milutinom, ktorý si vyhrál vlastně na Night of Warrior 16. To bylo na submission elbow, kde si vyhrál teda tieto TKO, ako jsme sa už rozprávali a ja by som ešte teda chcela sa opýtať na jeden zápas, čo bol so Srbom Adnanom Maličom, kde si vlastne získal svoj majstrovský pás medzinárodnej organizácie VKN. Či to považuješ tento zápas možno za svoj taký najlepší alebo možno najväčší úspech, ktorý si dosiahol, alebo ktorý teda ty vnímaš ten naj... Či to bol práve ten, môže byť aj ten, kde si prehral a získal toho trenéra. To by som chcela vedieť. Tak to byl môj moment toho, toho to opravdu vyvrcholení tými kariéry, protože to byl. Já jsem prakticky ten zápas převzal. Uh -huh. jo, A zase jsme u toho samého člověka. Byl to Pavlíček, který s ním měl zápasy. Uh -huh. Já jsem za Pavlíčka bral všechny zápasy, které on odmítal, jo, který se u ozovkách jako Uvolnili, pokakal. Uh -huh. jo, pan Pavlíček se pokakal a já jsem za něj bral ty zápasy. Jo, vzal jsem za něj zápas i s, s Brzeckým. Dřív by mi Ondra Novotný, jestli bych nevzal zápas za Pavlíčka, který je zraněný. Uh -huh. A Přitom vím, že Pavlíček zraněný nebyl, že to byla finta, protože se pokakal. Jo, a já ten zápas vzal a dostal jsem za to i vynadáno. Takže uh -huh. jsem ten zápas musel zrušit, protože bych zase ponížil Pavlíčka. Jo, mm -hmm. takže jsem ten zápas zase za, musel zrušit, jo. A odkud jsi dostal vynadané že ty volby? To necháme být, to Aha. necháme být. Dostal jsem prostě vynadáno, pak jsem to řekl Ondrovinu Ondrovi který řekl, říct, že ten zápas jsem vzal já. A pak jsem dostal vynadáno, tak jsem musel zrušit, že Aha. jsem zraněný nebyl, protože jsem musel prostě zápas zrušit. Mm -hmm. Jo, takže jsem za za já bral zápasy. Dobře, tak nám ještě na závěr možno prezrať, co tě nejbližší čaká. Či se na nějaký zápas teraz připravuješ? Ano, e, tak je, jak ještě, ještě k tomu, největší posta byla, že mi hrála Česká hymna, Aha. to byla největší posta. jo pás, který mi prostě patří. Pak jsem získal ještě jeden pás, ten je ještě hezčí. Já taky VKN, takže jsem obhajoval s Vymiloševičem ten pás. Tak byla druhá jimna a to je prostě vrchol mi kariéry. Který... Mm -hmm, ty je to dva okamžiky jste... A teď se připravuju na zápas na iFighter. A tam mě čeká zápas s Martinem, nevím jak dal Martin. Hučko, Hucko. No to možná, Dobre, tak, ti budeme teda držať palce. Nech sa ti teda darí a nie teda vo MMA kariére, ale v podnikatelské osobnej nucho stále. Ďakujem ti, že si přijal ďakujem. pozvání do našej televízie a teda budeme držať palce a ďakujem za dnešnú diskusiu, pretože myslím si, že bola teda z môjho pohľadu určite veľmi zaujímavá a aj za tvoju ochotu a otvorenosť teda o tom všetkom Devo nám porozprávať. A týmto bych chtěl taky pozviehnúť Karla Feferonku, který se stará o náš tým. Feferonka tým, tak bych ho chtěl pozvednout a pozdravit. Mm -hmm. Jo, nebyl, jo, tak e, nenosím ty věci a takhle, že se o mě stará, tak já dávám jaký věci, tak jo, uh mm -hmm. Carlosovi Karlosovi všem, takhle tyhle A of je, že i je tady se mnou, takže mu taky chci poděkovat. Mm -hmm. Tobě poděkovat za to, že si mě sem pozvala. Takže ďakujeme, takže pozdravujeme Feferonku, pozdravujeme do milí televizní diváci aj vás, dúfam, že ste si dnešnú diskusiu užili a taktiež dáte pravdu, že to bolo zajímavé, dúfam aj pre vás, rovnako tak ako pre mňa počúvať, lebo myslím si, že je iné, keď človek počúva niekoho, kto to to zažil, ako keď sa možno pozera na to len vo filme alebo počúva někoho, kdo o tom vlastne nič nevie v úvodzovkách, tak budem sa na vás tešiť pri ďalších diskusiách, no a majte sa pekne, dovtedy, dovidenia.